Ahoj, já jsem Radim a letos teda se vrátím trochu k původnímu topiku, o kterém jsem povídal předloni, o data processingu a budu mluvit víc o streamingu. Předtím to bylo výrazně o takových klasických věcech, co jsme dělali, co byly převážně založené na batchi. A dneska bych mluvil o streamingu, což je taková věc, ke které inklinuje spousta firem. Je to takový nový trend a proč? Takže je spousta požadavků na to, že firmy nebo zákazníci chtějí data rychle. A když používáte něco, jako je MapReduce, Hive na Hadoopu a děláte ty věci batchově, tak typicky tam máte zpoždění dost velké. A pokud vám to začne vadit, tak musíte řešit nějaká alternativní řešení. A druhá věc je, že se množí zdroje dat, kde opravdu vám to teče v nějakém reálném čase a vy to potřebujete zpracovávat. Jo, už to není tak, že váš spolupracující firma vám dodá nějaký batch, něco vám uploadne na vaše SFTP, ne, že by to nebylo běžné dodnes, ale už se to postupně mění na něco, že opravdu si dokážete s nima vyjednat nějaký rozumnější protokol. Pak je tam takový důvod, že může vám to pomoct s vaší resource allocation. Ten model, ve kterém vy děláte batchové zpracování jednou denně, znamená, že vy máte takový velký spike někdy, řekněme, po půlnoci a zbytek dne, jako vám ty mašiny tikají, je to idle, nic se neděje. A pokud to běžíte na vlastním hardwareu, tak je to takové jako podivné, kolik to vlastně stojí. Ještě se vrátím k tomu, co to vlastně ten streaming je. Je těch definic zase hodně podle toho, co se komu hodí. A to o čem budu mluvit, se hodně, nebo prakticky je to celé inspirované tady těmi články Well Beyond Batch Streaming. Batch, a je to streaming 101, 102. Tam se autor usnesl na té definici, že je to zpracování dat nějakým enginem, který je designovaný na to, že bude zpracovávat nekonečný proud dat. To znamená, vy musíte rozbít jeden z těch předpokladů, který je v tom batchi, a sice to, že ty vaše data, je to prostě takový balík a můžu se rozhodnout, co s tím udělám. Vy víte, že v tuhle chvíli mám těch dat nějaké množství, ale pořád mi přibývají další a musíte si rozmyslet, jak s tím naložit. Ještě trocha povídání o tom, jak jsme se tam dostali. Na začátku to bylo hodně o těch batchových věcech a pak jako samozřejmě lidem začalo vadit to, že ty data nemají dost rychle, tak začali vymýšlet, co s tím. A ten nápad se jmenoval Lambda Architecture. Ta myšlenka je, že si uděláte jednu pomalou pipeline, ta bude ta batchová a bude dobře. Protože víte, že to tím batchem umíte. A dokážete to spočítat, dokážete to vystavit pro tu vaši aplikaci. A pak se snažíte kompenzovat tu vaši latency tím, že si postavíte vedle paralelní rychlou pipeline, která vám bude sypat ty aktuální data někam. Typicky to bývá tak, že máte prostě tady dvě storage, které se můžou chovat jinak a ta aplikační vrstva vám potom udělá ten fork a rozhoduje se dynamicky, že hele, tohle jsou data, která si vezmu z toho čerstvého, z té hromádky těch čerstvých dat, tohle jsou data, do kterých šahám do té relativně jakoby colder storage. Takže potom to vypadalo v praxi tak, že obvykle pomalá pipeline byl Hadoop s MapReducem, případně Hive, pokud jako někdo stále miluje to SQL, což jako je taky dost firem, že jo. A ta rychlá byl typicky Storm. Ta druhá varianta Spark, streaming processing. Storm je opravdu streaming engine, postavený na to, že zpracováváte ty záznamy, jak vám přichází. Spark je ve skutečnosti microbatching. Zase jako teorie zatím a záleží na tom, co potřebujete, jestli to jedno pro vás bude dobře nebo nebude dobře, můžete si vybírat. Storm v tuhle chvíli už je trochu outdated a hodně se v tom industry mluví spíš o jiných enginech, jako je třeba Flink. A část toho
důvodů, proč to vypadá takhle, je, že typicky to dopadlo tak, že ta vaše rychlá pipeline něco neuměla. Jo, jako v našem konkrétním případě my máme ve firmě jakousi verzi téhle architektury a naše stormová pipeline neumí dobře dělat deduplikaci. Takže nám tečou data skrz Kafku, tečou nám nějaké logy z ad serverů, my to zpracováváme a co neumíme, je, že když nám ty data přitečou a ejhle, tenhle file jsme do té Kafky nenasypali dobře, nebo nepřišel nám acknowledgement. My jsme to nasypali dobře, ale nedostali jsme ten acknowledgement, takže my to tam nasypeme znova. A v tu chvíli my už jako na tom čtení z té Kafky ty záznamy čteme dvakrát. Jo, takže to je nějaká věc, která zase v těch streaming enginech vy to můžete udělat, ale zvyšuje vám to cenu toho streaming jobu. On se stává najednou jako výrazně složitější. Nebo není až tak složitý třeba napsat, ale stav toho jobu najednou narůstá a je to výpočetně těžší. Tak. Takže tam je ta poznámka o tom, že často to vypadalo tak, že lidi považovali ten fast lane za nějaký přibližný spekulativní. A pak je tam další věc s tou lambdou. Ta je jako nepříjemná v tom, že ta lambda je drahá. Vy tu samou věc implementujete dvakrát. A to stojí peníze, to stojí čas a různé pokusy, jak to vyřešit, a dobrá řešení to nemá. Jo, jako. Takže pak přišly nápady, byla úvaha, jako, ale tak napíšeme to tím streamingem jednou a bude to kapá architektura. Jak to teda reálně může vypadat? Když se chceme posunout k tomu streamingu, tak potřebujeme vyřešit dva problémy. Ten první je correctness. Pokud ten předchozí slide říkal, že ta rychlá pipeline je přibližná a nefunguje dobře, tak my musíme se dostat do stavu, kdy opravdu to napočítáme správně. Takže to je ta první část. Ta druhá, která s tím taky trochu souvisí, je, jak uvažovat o tom čase. To je ta věc, která v tom batchi prostě není. Když to zjednoduším, tak můžu říct, že udělám streaming, který bude vlastně série batchových jobů. Ono to není špatné. Ve skutečnosti to leckdo dělal. My jsme dělali to, že měli jsme ten denní batch a ten nám trval řádově 4 hodiny, takže jsme řekli, hele, je tam taková první fáze a tu můžeme dělat po hodinách. Takže my ten první krok budeme dělat už v průběhu dne a tím si ušetříme jakoby kousek z toho a celé se nám to o něco zmenšilo. Což je prima, protože typicky jako to začínalo celé tím, že jo, my musíme včerejší data mít připravené, až ten náš zákazník přijde ráno do práce, aby měl ten report za včerejšek. Jo. A s tímhle mindsetem jsme často začínali ty projekty. A ten mindset jako je dobrý. Ale celé vám to produktáci rozbijou ve chvíli, kdy řeknou tak, a teď jsme globální firma a už to není tak, že všichni naši zákazníci jsou v New Yorku nebo ve stejné časové zóně. Oni řeknou, hele, teď tam máme jako Evropany a to je průšvih, protože se to rozjelo. Tak, čas mi utíká velice rychle, takže budeme rychleji. Jsou tam ty odkazy, je to velice zajímavé čtení, jako čistý podnětné články nebo papery, někdo tady včera zmiňoval Lamparta o distribuovaných systémech, to jako se vyplatí, takže klidně se do toho podívejte, najdete to tam včetně animací. Je tam taková myšlenka, že v podstatě spousta věcí se vám strašně zjednoduší, když nemusíte přemýšlet o tom, v jakou chvíli se ta událost stala. To je ten event time. Pokud vám stačí jenom řešit to, že vám to přišlo do nějaké Kafky nebo do toho vašeho systému, do toho ingestu a nějak to zpracujete, tak je to o kus jednodušší. Pokud ne, tak se vám bude stávat to, že vám chodí ty události a oni jsou různým způsobem zpožděné. Takže vy pak jako řešíte, jak velké je tady to skew mezi tím event timem a processingem. V praxi to pak může znamenat, že častá implementace jsou watermarky. A vy běžíte a tady máte ten čas a tady máte něco. A řeknete, že hele, tak tohle mi spadne do nějakého
okna. Tady vám chodí další události, takže vy už si ten watermark posunete. A tady jako to pořád vypadá dobře, teď už vám chodí další okno. A tady vám přišla nějaká zpožděná událost. Jo, takže vy musíte vymyslet, jak s ní naložit. A těch řešení tam může být víc. Jo. Tak já to ještě, už zase nestíhá. Já jsem si myslel, jako, že vykompenzuju, jak Petr to přetáh. A ne, tak je velmi rychle. Potřebujete si vymyslet, co počítáte. To je to, co ve výsledku většinou vypadá jako nějaké transformace dneska. Kde? Tam je windowing. Typicky fixní okna. Každou minutu udělám tohle. Nebo každých 5 minut udělám, že chci třeba hodinové výstupy a udělám dump do databáze. Kdy? Tam přijdou na řadu ty watermarky, triggering, tam přijde ten váš event time. Ještě u toho windowingu, jako kromě těch fixních oken, tam můžou být věci, jako je sešna. Jo, vy trackujete uživatele na webu, takže on přišel na vaší sajtu, nebo na nějakou sajtu, tam něco udělá, klikne, pustí si video reklamu. Čekáte, jestli se dostane aspoň do čtvrtky, do půlky, celou. Jo, to jsou věci, které sledujete. Nebo vůbec, jestli jako tenhle kus stránky se zobrazil. Takže to je ta sešna, která chvíli trvá. A když jsem ukazoval ty události, jak vám tam chodí, jo, tak je to takové, že vám tam něco přijde na začátku, ta stránka se načetla, a pak je tam pauza, a pak najednou se ukázalo, jo, hele, to video doběhlo. Jo, takže to vám tak jako... A vy potřebujete spojit tu sešnu. U toho spojování, u toho, jako tam pak nastane, že hele, vy už jste si mysleli, že to máte, že jste vydali ty výsledky a něco vám přišlo. Takže jedna varianta je, že řeknete, jo, tak to, co jsem vydal předtím jako výsledek, tak zahodit. Tady je nová verze. A všichni, kdo jste to používali, hele, tady mám novou. Ta druhá, jednoduchší, bývá, že hele, já to naakumuluju. Jo, prostě tady mám dodatky. A ta třetí je, že řeknu, hele, tady jsou dodatky a mimochodem tady ten kus je teď blbě. Jo, to je s těma sešnama. Nebo jste mohli mít, jako, že tady byl kousek, jedna sešna, druhá, přišla vám eventa mezi ně, takže se z toho spojilo a teď je to jedna sešna. Ty dvě jako už samostatně neexistují. Tak když jsem přetáhl, tak hold, jako přijdete o příklady. Já jsem chtěl ukázat příklad, jako na Big Data. V programování máme Hello World, na Big Data je náš typický sample počítání word countu. Máme korpus, oblíbený googlovský korpus je Shakespeareova díla a spočítat, že nejvíc je tam samozřejmě určitý člen a pak to jako pokračuje, že jo, normálně. Ale to, co se tady stane, je, vy si něco načtete, tady jsou ty transformace, kdy v podstatě rozsekáte to na ty slovíčka, vyfiltrujete to, co je prázdné a pak děláte počet per element, takže z toho slovíčka, že tam máte třeba day, nebo že tam je Hamlet, tak uděláte pár a bude tam Hamlet 1. D 1. Day 1. A pak ten count per element vám to udělá to, co dělá typicky reduce. Napočítá vám ty frekvence. A ve výsledku to někam zapíšete. Tohle je taková ta batchová verze. Ta streamingová zjednodušeně vám sem přidá, že tam budete dělat ten windowing a tady řeknete třeba hele po 2 minutách. Takže vám vlastně jako v tom streamingu každé 2 minuty vypadne hele to, co jsem viděl teď za slovíčka, tak nejčastěji tam byly tyhle, pak to pokračovalo takhle. Tady jsem měl příklad ještě jako něčeho, co děláme my v práci, jak to fajrování může vypadat. Tam je triggerování, že hele, něco zpracujeme a řekli jsme si, tady je deadline. A ty eventy, co přijdou později, tak jako na ty kašlem, ale aspoň chceme mít nějakou statistiku, takže tady máme nějaké fajrování, co se stane v takovém případě. Pak tam máme ještě takové jako legrácky kolem, jak to celé zmáknout, aby jsme to uměli provozovat v produkci. To je taky jako zábavná story, ale snad se k tomu časem dostaneme. Tak jo, tak díky.